ladies and gentlemen. Zdravím vás, pány a dámové, já jsem Nikuna, vítám vás tu dalšího pokračování ze hry Taora Beginning. Než se do toho ale vrhneme, menší reklamní spot. Chceš si vyzkoušet virtuální realitu nebo s přáteli či sourozenci propařit celý víkend ve virtuálním světě, ale nechce se ti kupovat headsety a hry? Tak to pro tebe mám ideální řešení. VR for you. Počuvna virtuální reality přímo pro tebe. Headsety přivezeme, zaučíme tě a posléze si je zase vyzvedneme. Jediné, co musíš udělat, je zaslat objednávku a už hraješ. Tak neváhej a navštěv vrforyou.cz a užij si spoustu nových světů. Také děláme virtuální programy na oslavy narozenin, firmní akce a podobně. Odkaz v popisku videa. Čau, pokud se ti video bude líbit, nezapomeň hodit like, odběr se zvonečkem, aby ti neuniklo žádný další a vyjádři se mi dolů do komentářů, protože to mi úplně nejvíc pomůže. Díky moc. Tak jsme tu u toho kempu, kde máme zvýšit počet obyvatel. Než to ale půjdeme udělat, chci poděkovat všem členům tohoto kanálu za vaši finanční podporu. Neskutečně si toho vážím. Děkuju moc krát. Stejně tak děkuju všem, kteří podporují tento kanál formou odběrů, lajků, sdílení či komentářů. To je zdarma. Určitě v tom pokračujte. Díky moc a jdem na to. Máme tu výběr ze 3 cápků. Uvidíme, který nám co nabízí, protože když dáme pozvat do tábora, tak tady máte, co má za ten, za nějaký svoje atributy. Co znamená, že je horník, lovec, lehký jedlík, lehký piják. Což znamená, že toho moc nespotřebuje, co se jídla a pití týče. A do toho je to lovec, dobrý lovec a horník. Paráda, toho berem. Samozřejmě jsou tu i negativní atributy, protože když se podíváme třeba na naši postavu, tak naše postava by měla mít nějaký info, já jsem to někde viděl. Možná v kempu se můžeme podívat, jaký atributy máme my. Každopádně jsou tady takový, co třeba je žíznivý a gurmán, což znamená, že hodně jí a hodně pije. Takže tebe nechcem. A co ty? To je zase horník, zase lovec, zase lehký jedlík, zase lehký piják. To je pro nás super. Jednoho z nich uděláme horníkem, druhého z nich uděláme lovcem. Proč sakra ne? Můžeme pobrat jenom dva, teďka už máme postavit zdravotnický centrum, ale my se tady můžeme rovnou podívat, co oni prodávají. A můžeme samozřejmě prodat i my věci jim. Každopádně tady se můžeme podívat, že střední baťůžek, ten by se nám docela hodil. Já se podívám, za kolik to můžu prodat. Jo, já tady prodám všechny tady ty věci, co jsme nazbírali. To nám dá taky nějaký lováčky. Máme 1700, takže se toho nemusíme bát. Já koupím jeden ten baťužek, vyměním ho, tenhle prodám, což nám zase rozšířilo o něco víc inventář, což je super. A pak tu máme nějaký věci, co se týká zbraní. A jelikož na ní můžeme dát nějaký attachmenty, tak já bych se nebál určitě tlumiče, určitě rozšířeného zásobníku a určitě zaměřovače. To je něco, co na tu zbraň jde krásně hodit. Jo, vidíte, že to tam jde úplně všechno pěkně nasoukat. Hnedka se podíváme, jestli... Ježiš, tady tohle... Jo, dobrý, ono se s tím dá hýbat v pohodě. Tohle nám žere 5,56, což znamená, že se podíváme, jestli mají 5,56. Má tady nahoře, má jich 100. Dej mi všecko, já za to klidně zaplatím ten litr. Já si to vždycky přesouvám tady dolů, tu munici. Ať bych jí měl tady pěkně po ruce. Takže teďka jsme pěkně najetý a tady jsou naše prodané věci. Plus košile pro přeživší, ale my máme třeba modrý boty, zelený triko a to dá se najít ještě i určitě helma, dá se najít nějaká plynová maska. Na tohle všechno se ještě podíváme, když budeme pak v kempu. A co pak prodáváš ty chlapče? A autobaterie, jo, tady se u něj dají koupit autobaterie, já je koupím. Protože jedna z věcí, kterou budete hodně potřebovat, jsou právě ty autobaterie. A je to hodně potřeba. Jakože fakt hodně. Zároveň se tady u nich dá něco málo polutit, když najdete nějaký bedny a tak podobně. Takže já se ještě podívám, co se tady dá lutnout a jinak se vrátíme pěkně k sobě domů a půjdeme udělat zdravotnický středisko a půjdeme chlapcům rozdat nějakou práci, ať nám začnou na něčem makat a něco dělat, protože se tam jinak budou flákat. A to nechcem. Tak teďka povalíme domů, já jsem to tady prošel, co šlo jsem vylutil.
je to 500 metrů domů, my to odsaďaj vidíme, takže jsou tady taky dva velký kempy vedle sebe. Jo, co se té mapy týče, tak ta vypadá takhle, není to zatím nic velkého, ale na prozkoumávání se dá. Já vám můžu jenom takhle poradit, když byste to náhodou hráli, jakmile budete potřebovat hodně autobaterií a tak, tak si skočte semka na tady ten velký otazníček, tady tenhle konkrétně, je tam nemocnice a v té nemocnici na zdi máte takový elektrický panely a do nich, když vlezete, tak v nich je strašně moc těch autobaterií. Jo, dá se tam ta autobaterie prostě úplně krásně farmit, takže já u sebe zrovna nemám žádný energeťák, což mě štve, což je škoda, protože to, kdybychom do sebe kopli, hodí nám to energie, nemuseli bychom jít spát. No, což asi ve finále, jakmile doběhnu domů, udělám, protože spánek nám tady sežere, myslím, 8 hodin času, takže by nás to skyplo do noci. A já bych pak musel samozřejmě celou noc čekat, protože v tom natáčet nechcete a určitě se nedostávat do nějakých míst, kde budete lovit zombíky. Tak jsme skoro tady. Největší problém s únavou je ten, že se vám strašně pomalu dobíjí zpátky stamina. Takže já jdu do sebe podívat se, jestli tady máme v rámci kuchyně. Já jsem všechno totiž jídlo přehodil do kuchyně. Tak se podívat, jestli tady máme. Máme tady energeťák. Takže já do sebe jeden kopnu, to nás nabudí. Kopnu do sebe i ten druhý. Tak máme plnou energii, teďka vidíte, jak se dobíjí strašně rychle, což je super. Tak podíváme se, co tady můžeme vyházet. Já se zase trošku protřídím a posunem se dál. Tak než půjdu postavit zdravotnický středisko, tak v rámci tady tohohle stanu, co tu máte v kempu, ten tu stojí od začátku, můžete spravovat ty lidi. Můžete spravovat, co mají jít dělat. Vidíte tady ty jejich statistiky. Já jsem hodně ospalej, ale jinak jsem dobrý horník, pracovitý a vařič. Tohle tam máte všichni ze základu, zároveň tam vidíte i svoje budovy. S tím, že zatím tu není jejich vylepšování, ale tohle do hry chcou dát, stejně tak jako je tam toho strašně moc napsaného. Chcou tady mít pak kempy, které můžete obsazovat a do těch kempů rvát další přeživší a mít ty kempy funkční, takže vy pak budete lítat po mapě, budete tam mít hromadu kempů. Jako ta hra vypadá slibně, na to, že je to taková lehká kopie Sarandet, tak to vypadá slibně. Každopádně oni jsou oba horníci a lovci, což znamená, že já jenom znám, z nich dám těžbu a druhýmu z nich dám lov. A tím pádem nám začnou oba dva plnit inventáře. Ten, co loví, by měl tady plnit inventář stejkama a horník by měl tenhle inventář plnit rudama, což je pro nás dobrý. Já se chci zároveň podívat, jestli tady vidět na té zbrani. Ano, jak můžete vidět, tak ty attachmenty jdou vidět hezky na té zbrani. Že tam máme, díky tomu máme i precise, prostě jsme přesnější s tou zbraní, má uší ten čtvereček, což je parádička. No, ale my se vrhneme do stavění. Takže co pak tu máme? Jo, tady mám věci na střelbu. Co to po nás chce? 10 prken, to se ženeme tady. 10, tak vezmeme toto a vezmeme tohle. To by mělo být všecko, jdem postavit tady zdravotnický středisko. Tam potom, když máte další lidi, kteří třeba umí se zdravotníma věcma, tak je tam můžete hodit. Zároveň se v tom zdravotním středisku dají kraftit zdravotní medikamenty, lékárnička, obvaz a tak podobně. Zároveň do toho můžete ty věci hodit, což znamená, že já si můžu vytáhnout tady z inventáře tu lékárničku, což je pro nás dobrá věc a šupnout jí tady do toho inventáře. Podíváme se, tady se dělá z obvazu a obvaz se dělá jasný. Takže nic těžkýho. Postav garáž. Jo, to už jsou ty věci, kam se dostáváme do bodu, kde musíme jít zase lootit. Takže teďka půjdeme lootit, protože autobaterie naštěstí máme. Stejně tak máme elektronické součástky, ale nemáme šrot. Což pro mě znamená jít se podívat semka. Což pro nás znamená za prvý nabrat nějaký ten šrot, za druhý fajtit nějaký zombíky, takže vyzkoušet pistoli, za třetí je tam auto, jak jste si mohli všimnout na obrázku. Můžou se vám tady spawnout různý druhy aut, je to dodávka, pak taková stará, vypadá tak škodovka nebo Trabant, něco takového. Pak je nějaký sporták, ale je to hodně asi o náhodě, co se vám spawne. Já bych chtěl, aby se nám spawnul sporták, to by bylo strašně fajn, ale nemám na to štěstí.
jsem unlucky. Tak. Krásná práce, vidíte to, ty headshoty? Dáte prostě headshot, nádherný. Bum, a máte prostě jeden zombíka down. Úplně easy věcička. Ohohoho, útočná puška. Myslím si, že luk bude něco, co půjde do pytle, co půjde na prodání. A tady tohle můžu dát dopryč. Tohle je jenom na šípy, to je škoda, že tam nemůžete mít ty náboje. Šípy si dám samozřejmě k tomu, ale máme tu útočnou pušku. Krásná práce. Tyjo, zapnu natáčení a funguje to hezky. Ale v momentě, kdy jsem to hrál solo, tak jsem měl jenom obyčejnou pistolku, jo, takže... Šup. Headshoty chcete 100% sypat každému z nich na hlavu. A je dobrý ty zombíky zabíjet, jak vidíte, toho lootu z nich je jako požehnaně. Dostáváte z nich právě ten šrot, takže... Směle do killování zombíku. Tak. O, vidíte, kolik tý munice, jenom jednoho z nich bylo. Tady máte i takový special zombíky. Nevšiml jsem si, že by zatím něco jako speciálního dělali. Tak. A navíc taky dostávají docela rance těma zbraněma. Takže easy business. A tady máme to autíčko. Tak. Lepší bagel, to si hodíme, to je na prodání, dostali jsme 4x zaměřovač, což je dobrý na tu pušku, dostali jsme úsměvá brzda, což podnem taky na tu pušku, nějaký prašule a plynovou masku, paráda. Jo, můžeme opravit, tady vidíte, že prostě můžete mít pak třeba takovýhle auto, já jsem ho ještě nenašel. Chtěl bych ho najít, abych jsme si ho mohli upravit a mít něco pořádného. Tady tohle, když najdete, většinou se teďka spawnujou v plným, že mají plnou nádrž a máte tady nějaký prostor, kam můžete ukládat věci. Já tam právě většinou házím jenom ty věci na obchodování, zbytek si nechávám v inventáři. Tak, co pak tady najdem ještě? Já bych chtěl prolutit ty baráčky. Ano, něco málo lootu bude i v nich. Určitě se tady bude něco válet. Nějaký píťo a takový. Prázdný flašky, super. Já můžu říct, že líbí se mi to. Vzhledem k tomu, že jsem hrál Surrendet, že mě bavil Surrendet, tak se mi to mega líbí. Samozřejmě to spousta lidí může brát jako právě nějakou kopii Surrendet, nebo že si radši zahraje Surrendet. Jo, každá ta hra vám ale nabídne trošku něco jiného. A je to úžasný na té hře, že vám to prostě jako nabídne něco jiného, i když v tom stejným grafickým zážitku, na který jste zvyklí právě, zvyklí třeba z toho Surrendet, takže určitě mi chlapci a děvčata a všichni, co koukáte, napište do komentářů, jaký z toho máte feel vy, mě to zajímá. Ale mě, jestli pak, jakmile vyjde plná hra, budete chtít tu celou kompletní sérii na to. Protože já bych se do toho vydal rád, tady v tomhle nic nenajdete, v těch karavanech, ty jsou většinou jenom taky placementy, mně přijde. Tak tomu pojedeme autíčkem, protože se teďka už nemusíme tolik starat o tmu, což je fajn. I když ta tady teďka padne, vy tady uvidíte úplně nic. Já zkusím rožnou baterku, tady po mně běží nějaký týpeček, dobrý. Jak vidíte, toho lootu je. Tak, tady toho asi už moc nevymyslíme. Já si myslím, že mám všechno, co chceme. Takže vezmeme auto a píčíme dom. Nastoupíte, velkem si můžete rozsvítit a jedete. To auto nemá žádný výkon, nejezděte tady s tímhle autem do kopce. Dost pravděpodobně se v půlce kopce zastavíte a pojedete pěkně pospátku zpátky. Fuha. Jo, my máme zrovna postavit garáž, což je právě na upgrade auta, což pro nás je i dobrý, že jsme si to autíčko dovezli. Nemám baterie a to, takže proto si skočím. Tak jsem si rozstřídil inventář, panára. Půjdeme to tady postavit, tu garáž. Je to takový malinký, já jsem fakt na to zvědavý, až to bude v té plný palbě, až to budete moct vylepšovat ještě ke všemu každou tu věc. Jo, můžete si tady dávat zatím stavět sadu na opravování auta, což mi připomíná, že já si tohle všechno k tomu autu hodím pěkně do autíčka.
potom si můžete sednout do auta, když vám to hra povolí. Tak a když chcete upgradeovat auto, tady u tohohle těch upgradeů moc není, tak si najedete semka a ono vás to hodí do takového upgrade ten, kde si můžete vybírat barvičku, nějakou jakou chcete. Já mám rád černou, jak moc to chcete metallic, jak moc to chcete smooth. Já dávám plný metallic, smooth dolů, což je mind color, sekundární, červená, boom, plný ten, rim color, červená, boom, plný, krásná práce. Back, můžete si pak koupit lepší kola, když chcete, anebo lepší disky v těch kolech. Takže tady máte ty, jak chcete, velký tires, ty slim vypadají úplně jako asi nejvíc luxusně, ale barvu máte zdarma, ty ostatní vylepšení si platíte. Ups, hned jsem tady narazil do značky, to vám sežere hápečka. Ten. Půjdeme si vychrnět a dalším questem je stavět farmu. Tady se můžete normálně vyspat, skipne vám to nějakých těch 8 hodin. A voila. Tak máme to dřevo, jdeme postavit pěkně farmičku. Tak postavíme farmu. Na to máme nějaký semínka, já je mám hozený v bedně, takže si skočím do bedny pro semeno. Dostali jsme ještě 5 semínek. No, leží to dvojsmyslný, kámo, ty vole. Tak a máme postavit hobby prostor, na což já zase nemám dost materiálu, co se týká, tak tohle si vezmu k sobě, co se týká tady té stavby, takže proto budeme muset skočit, tak to šupneme tady dolů, protože listů není nikdy dost, dřevo vrátíme na dřevo, tak jinak horník už nám donesl. Jo, tady vidíte, že máme dost železný rudy, nějakou měď donesl, sulfur, or a tak. A dal jsem tady, jídlo mi zmizelo. Jedna z věcí, co se tady nějakým způsobem přes noc teďka stala, když jsem šel chrnět, tak ten tady máte inventář, to je sdílený, toho jídla. Plus většíka sulfur. Se nám zvětšil zásobník jídla, ale zmizelo nám půlka toho jídla, no. Co naděláte? Dáte použít a groubujete. Tak ta postava u toho vždycky mlátí. Jo, to vidíte, to jsou ty nedodělky prostě toho demíčka. Vy tady vždycky fláknete pěstí, když chcete něco dát vysadit. Tak. Ale je super, že v rámci toho, kam ta hra jako směřuje, tak tady budete fakt moc mít jako hranec lidí. Každý z nich se vám bude moc o něco starat, takže prostě tady budete mít třeba lovce, ten vám naloví maso, budete mít kuchaře, který vám z toho něco uvaří, budete mít farmáře, ten se vám bude starat právě o tu farmu, takže budete pěstovat právě zeleninu, kukuřici a takový, z čehož vlastně se budou pak dělat lepší pokrmy společně s tím jídlem. Takže se to bude jako takhle brutálně kombinovat, vy se o to budete moc hezky starat a za mě jako dobrý výhled ta hra má. A já doufám, že vás to bude bavit, že si to budete chtít sérii, protože tak či tak z ní dost pravděpodobně tu sérii udělám, takže budete mít smůlu, jestli ne. No jo, ano, to jsem já. Tak, hodím věci do inventáře tady. Já to tam nemůžu hodit. Tak, to je voprus. Tak. A my musíme zase někam do města. Zase se musíme někam jít podívat, takže já vás vezmu dost pravděpodobně do té nemocnice. A půjdeme vyloučit nemocnici. Ať máme nějaký věci na skladě. Klíč do teďka nevím na co je. Každopádně se dáme do auta a jedem. Vemem to, já mám dost pravděpodobně v kufru věci na prodání. Takže bych to vzal ještě tamhle k obchodníkům. Já řeknu tamhle a jedu úplně někam špatně. Tady k obchodníkům. Což jsou za náma. Já jsem tady přijel shooter pro to. Takže se tam rychle jenom skočím otočit. A pak směr nemocnice. Tak šup, jsme tu. Z bagu si vezmeme věci, co chceme prodat. Já tady mám jenom náboje. Podíváme se rovnou, jestli tu chlapec
s municí má munici. Který to byl, že? Hlavně tu máme další lidičky, což je fajn. Jo, u tebe se dá koupit třeba ten kovošrot. To bych nemusel jít lutit, ale my chceme jít lutit, my chceme vidět nemocnici, to by bylo trapný, kdyby ne, že jo. Tak u tebe jsou zase tyhle věci, nepotřebuju. U tebe to je, že jo, yes. Tak, on nemá náboje, který já chci. To je 5,56, ještě se mu to nerestartovalo. Nevadí, prodáme ti aspoň věci, které máme. Máme litr, nádhera. Já teoreticky vezmu tady od toho týpka. Ne, od tamhle toho týpka ten kovošrot. Protože jeho budem, toho kovošrotu budem potřebovat docela dost. Za kolik to je? Za 3 kilča to beru, to mi dej. Dej mi i dřevo tady za 2 kilča, to si prostě vezmu. A i tak půjdeme lutit, nebojte se. Teďka pojedeme přímo do nemocnice pro lutit. Nemocnice tady je docela velká. Na projítí. A pojedem tam. Takže já jsem se šel podívat tady kousek za nemocnici, co se tady spawne za auto. Je to zase ten obič Trabant, který my samozřejmě ale nechceme. Támhle ta velká budova po levé straně nemocnice, naproti tomu je kostel. Uvidíme, jak bude čas, když tak si projdeme všecko. Tady se mydlí s vlkama zombíci. Ale my půjdeme tady do té nemocnice, kde tady se spawnul dodávka, což by jako člověk v jednu chvíli řekl, že by mohlo být prostě lepší auto. Oho, fuck. Tady jsem to trošku přecenil. Hoďte mi bouchačku, prosím. Bum, bum. Tady ty velcí vypadají, že jsou jako velcí, ale to jsou prostě, to je taková obdoba jenom boomera. Ta Fordetka, tak. Vydrancuju z tebe všecko, ještě tady ten pitlík bych poprosil. To je z toho boomera, z nich padají lepší věci. Rychlý zásobník, to bych předělal semka a rozšířený hodíme semka. A máme tu maskovací přilbu, takže už máme helmičku, nice. Tohle půjde na prodej. Člověk by řekl, že třeba tady tohle má větší kufr. Ne, má to úplně stejný kufr. No, co se týká jízdních vlastností, tak si myslím, že na tom jízdně je stejně. Ale mohli bychom si pro tu srandu vzít, protože Trabant je prostě Trabant. Tohle vypadá aspoň trošku chytře. Tak. Co za munici žere ta puška? 7,62. Takže když pak naberem ty sedmičkový, já nějaký mám doma, tak můžeme vyzkoušet i tu druhou zbraň. A teďka půjdeme proludit to tady pěkně. Košile na prodej, nějaká munice. Já přehážu věci teda z našeho Trabanta. Tady do toho, tohle je aspoň nový. Šup a rovnou tady hodíme ty věci na prodej. Lud, věci si nechám u sebe a jdem to tu projít. Co tu najdem? Spoustu zombíků, tyhle zombíky prostě můžete všechny znát. Když jste viděli moji sérii na Serendet, nebo jste si Serendet sami zahráli. Takže prostě asety jsou stejný, no. Tak, kufr, v něm nic není, pod kapotou nic. Tady chcete projíždět, jestli se dají otevřít kufry nebo kapoty, protože většinou pod ním něco najdete. Ať už šrot, autobaterie a tak podobně. Tady krásných 7 šrotů. A chcete se podívat určitě u každého auta takhle, jestli se tam dá něco najít nebo ne. Wow, další zombík. Pojď mi. Krásná práce. Tady byla ještě nějaká slečna. Tak, super. Tam je dala munici. To se hodí, v kufru tady nic není, v sanitkách se taky nedá nic najít, takže se podíváme tady na hromady. A jdem se podívat, co je vevnitř. Hledejte hodně, wow, chlapče. Hlavu jsem ti chtěl trefit. Neumím mluvit, hledejte hlavně tady takovýhle vůbec boxy a tak, ve všech z nich se dá lootit. Něco můžete najít jako i válece, různě po zemi, ale to tolik ne. Automaty, v nich najdete kolikrát nějaký věci taky, to taky probírejte.
Jo, a pak tady, jak jsem říkal v nemocnici, tak tady tyhle panely. V tom nejčastěji bývají autobaterie, šrot a tak. Jo, to chcete prostě probírat. Všechno, co můžete proloutit, lutěte. Já to tady taky trošku vylutím, tady toho není tady nic moc záživného, takže to tady proloutíme a pofrčíme domů. Tak nemocnici jsem prošel celou, co se té nemocnice týče, nemá druhý patro, není tady ještě vůbec jako načrtlý, vidíte, že tady vede schodiště jako do stěny, do stropu, nemá to ještě druhý patro, je to prostě takový jako jednopatrový, ale můžu říct, že našel jsem tu vojenskou košile, což vojenskou košili, což je fialový předmět, našel jsem velký batoh, takže máme mnohem víc místa v inventáři, plus nějaký tady ještě další drobnosti, které se pak jako prodají a tak podobně, takže vezmeme náš krásný to vůz a pofrčíme zpátky. Zpátky na bázi, kde se zase pověnujeme trošku a stavbě, co se týká. Ale co jsem si teďka ale všiml, tak tohle vozidlo má mnohem víc hápek a mnohem větší nádrž. Tam bylo myslím 100 HP na, nebo 80 HPček měl ten náš minulej, to naše minulý vozidlo, mělo 100 HPček nebo 80 HPček na 40kovou nádrž. Tady máte 400 na 70. A hlavně to jede. Jako zatím to vypadá, že to jede fakt brutálně dobře. Můžeme se podívat ještě takhle rychle zběžně na to, jak vypadá upgrade tady týhle, tady tohohle autíčka, jestli to vůbec půjde. Mě to zajímalo. Je zde. Tak, kolor. Tak. Jako předtím, pěkně černá, sekundární, pěkně červená, yes. To vypadá cool a rim červenou, yes. A nějakou hezkou metalickou, nice. Tak back. Pak tu máme armor. Yes. S tím si pohrajeme, na to budeme hlavně potřebovat jako víc peněz. Kola. A vy si pak můžete i hrát, s tím jak je obrovský to kolo. Nice. To se pak jako všechno pohrajeme. Wheels jako takový. Slim, jasný. Suspension. Offroad suspension nebo road suspension. Nebo tam máme to defaultní. My pak budeme dávat asi offroad. A rim. Jo, to jsou pak ty. S tímhle autem si pohrajeme. Ne dnes. Ne dnes, protože už není čas. Já chci postavit jenom ten hobby prostor a ještě si natočíme další videjka na tohle. Ještě 100% pár videjk vyjde. Tohle je teprve druhý, já jsem říkal tak 3-4. Ve třetím si myslím, že už to dokončíme. To je jedna z věcí, co je mi nadmíru jasná, je, že dojedeme tady tu sérii úplně to the end. Že jako už nebudeme mít co dělat. Co se týká questů. Takže tohle já už si tady udělám v offscreenu. Každopádně lidičky, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte hodit like, hobby prostor v příštím díle. Pokud chcete vidět další videa, které vycházejí na daily bázi, hoďte odběr. Nějakou konstruktivní kritiku dolů do komentářů, protože ta se vždycky hodí, popustí to mě i video. Hlavně mi můžete dát vědět, jestli se vám tahle série líbí a bude se vám líbit i na plnou verzi hry. Nezapomeňte spojit na můj Discord, kde si se mnou můžete pokecat, nebo Discord AG týmu, kde se teď denně, teda každý týden soutěží o náhodné Steam klíče, jenom za to, že na tom Discordu jste a připojíte se do té soutěže. Nezapomeňte se tam mrknout. A mně nezbývá, než vám poděkovat za to, že jste to koukali až sem a uvidíme se u další epizody. Čau, čau!